Já chci vždy vyhrát. Zúčastňovat se mohou ty za mnou. Nesmíš brát poplatek, ale po špičkách. Ty běžíš jak sloní mládě. Blíží se chvíle, my můžeme celému světu ukázat, co jsme všechno dokázali. Spoznajte životný příběh. Tak větě nás pošla víc vám. Tak vyhrejte, až vyhraju já. Jedného z největších atletů všetkých čias a několikonásobného olympijského vítěza. Zátopek. Už teraz na Vojo.